Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Rád se přidám na URF, jestli bych mohl. Čet, zase si budete kupovat vstupy. Takhle to nefunguje do prdele. Já nejsem žádný sellout sráč, který jenom kvůli tomu, že jste mi poslali kilo, tak vás pozvu. Ale kulik, napíšu tvůj nick. Takže, kolik je čempů v League of Legends, chat? 150? Chat, musíme udělat URF maraton. Máme na to jeden měsíc, abych zahrál každého jednoho čempa na URFu, dámy a pánové. Což je nemožný, protože jste nemáčený čempy, takže děkuju moc krát za... nezajedno. Takže, kdo chce ráčet? Tak, ale perfektní tým. Cítím se jak Mike Leverage. Takže pošlete 2 eura alebo 3 eura ve skinech a zahrám s váma hru. Čiže to není tak, že jsem zmrt nebo sellout, ale prostě já, když mi poslali 50 kům za to, aby se mnou šedá 20 minutou hru, tak jim neřeknu, že to a jdu do prdele, že jo. OK, jdu na voice chat. Aha, teď nikdo není ve voice chatu. Halo? Halo, halo. Kdo, s kým mluvím? Prostě někdo, Kulík. Kulík, Kulíku, nazdar chlape. Tomáš 009? No. Ty vole, tope, nazdar. Čau. Tak. Moment, počkej, takže to není prostě random. Počkej, to není random. To není random. Není, vybíráš. Let's go. Let's go. OK. Chat, koho mám zahrát, koho mám zahrát. Chat, z tohohle musíme udělat milion videí na YouTube. Boom, 5000 AP a hry. Boom, 4000 AP, Aatrox, Broken Secret, Build Secret, Runes, Secret, Minecraft, Roblox, Fortnite, Outplays, Montáž, Ninja. Dík. Počkej, jak to, že tady jsou někteří čempové a někteří ne, co to kurva znamená? No, tak to nevím, vole. Ale já půjdu je zlíla a jdu na mít chlapy. Takže když půjdu s někým, kdo má full čempy, tak budu mít full čempy. Ten co dělám, nevím co, já jsem úplně kripl. Když byl jako poprý URF, tak já jsem se byl tak vystříkaný, když byl poprý URF. Bylo úplně něco jiného než teďka, to ještě nebylo nic nerfutý, nic, to všechno bylo tak, jak to prostě bylo. Proč čekáme tak dlouho? Proč má náš Darius Grasp? Se hraje, vole. Já jdu na mít. Protože tam můžu udělat YouTube content. Samozřejmě, jakoby, abyste mohli další hru, tak samozřejmě než bych vás nějak chtěl lootit, ale budete muset poslat jakoby další stopade. 25% tenacity? Co to je nebylo, ne? Že to tenacity nebo bylo? Ty vole, Štefan! To je Štefan, ty absolutně neumí dodžovat, to je absolutní hovno. Tenhle člověk. Aaaa, Štefanos! Pium, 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 pium. Jo, to je kripl ten Štefan. Štefan už brečí do chatu, výborně. Takže je to vážně on. 300 goldů za plátek, let's go. Ty pičo, action je fucking broken. To je Krisa. Štefanovská. Jdi do prdele, ty hromado promrhanýho masa. Ok, potřebuji ještě pátky. OK. Ne, Štefan ne, Štefan ne, Štefan ne. A srdci. Prostě ne. Omega lol. Ne, nechcípej. Jak jsem to přežil? A to Včko je hrozně broken. Jak to, že beru úplně nic kvéčkem, neskaluje rádou kvéčko i s AP? Kurá, dost Štefane, ty zasrá sračko. Pium, pium. 750 goldů, jenom studety dámy a pánové, jenom studety. Teslavíte čet, teslavíte, teslavíte čet. Ano, ten damage? That's just insane bro, that's just insane. OK. No, tak pojď. Let's go. OK, musíte trošku nahitovat, OK, na tom botu. Čet bych postavil 6x gunbait, bude to fungovat. Takže tady hodně nenápadně utnu. A mezi tím... Sajde. OK, a mezi tím mám zase utnu, takže... BOOM! O, skoro jsem jí zabil. Skoro, chat, skoro. O, do p***u, píču! Jestli je ten trik. Uuuu, baby! Let's go! Ukáž? OK, to musíme vyjadřovat. Oni zas URF, ano, je opět URF.
Ne, já potřebuji full up, já potřebuji full up, já potřebuji tohle, teďka tohle, a na to tohle, a na to tohle. OK. Na úluky. Skámo, víš, co je největší chyba toho, že... No, ufu, ty tady není Magize. Jsou nějaký chytře, takže teďka tam hodně ultnu, ale myslím, že tam skočím. Na to místo, kam můžu zatím ultra, takže je bejtnu. O, přeskočil jsem svůj ultnu, let's go. OK, ten mi čel sá solidní. To mě poser. OK, já potřebuji ještě nějak, abych dělal ještě větší damage, ale zároveň, abych byl tanky, co mám udělat chat? Tam hodím ultinu, půjdu kousek dozadu a teďka se vidíte ten profesionální trik. A teďka se vidíte ten profesionální trik. Všichni prostě hrajou jak tašky, to se prostě nedá chat. Ukaž! Pušej to! Co kur... Co to kurva? Já se p***. Kamo, já je prostě zabiju na ultinu. Já je prostě zabiju na ultinu, chat. Chápete to? Ukáž. Kamo, to mě poser. Oh, můj bože. Není to penta do prdele, protože jsem jich chtěl. To se snad úplně posral, ten damage, kurva drát. Ha? Okay, co dělají, kurva, jsou zálezli tomu kanónu. Co jsou čulat? Kamo, ve fontáně nebyli bezpečí, tak prostě zálezli do posraného kanónu. 832 AP. To je v hajzlu, chlapi, to je úplně v hajzlu. Já jsem to jednou utrůl zabil, myslím, že tři lidi, kteří měli full HP, nebo tak něco. Náška, že je mountain. Já nikoho netrefím. OK. No. Ne, on to dožnu! Ale všichni máme chcípe, OK, Darius to dodělá. Pozor, nechoď ke mně, ty jsi se úplně posral! A dost, kámo. Potřebuji Lich Bane. Potřebuji fucking Lich Bane. OK, kolik bereme? O, teďka mám asi útru na 16, to jsem ještě předtím neměl, takže teďka to bude ještě víc. Teďka to bude litr a půl plus 200. Nemá to chlapi, barom, jdeme. To nemůžou stínout, nemají šance. Co to, do prdele? OK. OK. Já ho nezabil na jednu ultinu. Ještě mi nějaká mailka, ne? OK. Ale no tak, chlape, uklidni se. Ne, minioni! Nezabijou mě minioni, že ne? Dobrý. Nikdy nebude tvoje! Nikdy! Nebude tvoje! Já nevím, kdo v týmu? GG. To byla pěkná hra, kurva, to byla pěkná hra. O, můj bože, kámo, ten urf, to je tak úžasná věc.